razumijete, ja sam s onim stačinom, ja ne možu vas, da me. Myslím si, ale určitě to nevím, že to začalo v roce 1999 a od té doby se potom natočilo 25 dílů pro Českou televizi. Pak jsem to zastavil, protože jsem si říkal, že už toho bylo tak akorát a mám to vůbec ve zvyku vždycky zastavit něco, co je velmi úspěšného. Protože pak už je to nebezpečný v tom, že divák začne být přesycen a může se ozvat a to i v negativním slova smyslu a to bych nerad. Takže vlastně potom, když jsem to zastavil, jsem si uvědomil, že těch lidí, těch významných lidí, těch dvojic a těch takzvaných celebrit, když já to slovo nesnáším, tak je pořád ještě tolik, že stojí za to s nimi strávit příjemný večer a proto jsem začal vyjíždět do různých měst, Plzeň nevýjímaje, a zval je sebou. Dneska jsem pozval Milana Steindlera. Já vždycky podotýkám, že básník, když chce se přiblížit mladší generaci a chce být moderní, tak musí psát rap. Ano? Musí si stát raperem. V pátek do baru 10, v sobotu léčení, v neděli deprese, do blba hledění, předem jsme to věděli, víkendová imprese, v pondělí porada vedení, život je v prdeli, nám se to snese. Je to pokaždé s tím člověkem úplně jiná, nová, neotřelá zkušenost. V tom je to velmi zajímavé a provokativní, jak pro mě, tak pro diváka. Jsme přijeli tam, 43 varů to bylo, když jsme tam přijeli, což je 86 korun českých. Pro 15 letního filmu Národního divadla, tak se mě vyhodí. Co se týče těch příprav na vystoupení tohoto typu, tam se snažím nedělat tak obsáhlou přípravu, naopak spolehnout se na to, co ten host nabídne sám svým přístupem k tomu večeru, svou náladou, svou humoru schopností, svým entuziasmem. Prostě to, co momentálně z toho hosta, který na to představení přijede, začne prostě hned při příjezdu být patrno. Takže jako těším se vždycky na ty hosti, těším se na to, co se od nich dozvím, protože když se něco dozvím já a baví mě to, tak to baví i diváky. Na Amazon.